Na magistrátu města byla dnes zahájena výstava k 30-letému výročí vzniku městské policie Hradec Králové. Myslím si, že se ukázalo, že projekt městských policií je životaschopný a velmi potřebný. Výstava, díky které se mohou návštěvníci ohlédnout i do minulosti městské policie, je umístěna v prvním poschodí levého křídla hradeckého magistrátu. Na 10 panelech jsou veškeré informace o činnosti městské policie. Ve vitrínách naleznete předměty související s historií a k vidění je také uniforma z 90. let. Na těch uniformách můžeme porovnat, jakou kvalitou, jakou změnou jsme vlastně jako městská policie prošli. Byli jsme třeba prvními strážníky v republice, kteří začali používat osobní kamery, začali jsme používat nebo využívat informační systém a k tomu komunikátory do ulic, takže strážníci v tomhle tom byli skutečně pokrokoví. Řekl bych, že v tomhle jsme předběhli i tu státní policii. Výstava je volně přístupná v rámci otevírací doby magistrátu města.